Ve dnech 22. až 24. července roku 2011 pořádalo občanské sdružení CACIT 6. ročník mezinárodního šampionátu ve sportovní kinologii. Šampionát v obraně a poslušnosti psů se konal v areálu městského fotbalového klubu v Dobříši. V průběhu 3 dnů zde soutěžilo 39 psů různých plemen. Tento šampionát je podle pořadatelů jediný svého druhu v České republice. Paráda!